Samozřejmě chceme dobře začít a nervozita mírná si myslím, že je zdravá, takže možná trošku tam je a my chceme dobře začít, doufám, že se to povede. Moje cíle jsou určitě s tímhletím manšaftem se dostat do playoff a hrát tak, jak loňskou sezonu, protože si myslím, že se nám to povedlo a v té velké konkurenci, která je v KHL, tak jsme odvedli kus práce a dobrý výsledek. Tuto sezónu začínate 4 zápasmi vonku, minulý rok ste naopak začínali 4 zápasmi doma. Je to viac výhoda, nevýhoda, ako to ty berieš? Tak samozrejme si myslím, že ty zápasy doma nám neskutečne pomáhajú fanoušci, tak to je, ty zápasy doma sú úžasný. To je určite naše výhoda v celý sezóne, ale vlastne začínáme venku 4 zápasy. Musíme se prostě o to porovat a musíme urvat co nejvíc bodů. Donetsk se před sezónou výrazně posilnil. Bude na nich platit něco jiné než minulou sezónu, nebo nemáte zatím vůbec představu, jak budou hrát? Vůbec nevím, kdo tam je. Vůbec nevím, jak to bude. My budeme hrát prostě furt stejně zápas od zápasu. Doufám, že body nějaký získáme, že ten první zápas vyhrajeme.